Zdali jsme z lidí. Mám tady CZ75D Compact, je to taky manuálka. Jsem vám říkal v tom prvním partu. Tady ta je hodně lepší než tamta. Tam má sice, tady to můžu ukázat to. Tady to má sice 75 metrů za sekundu, ale není to taková pravda, má to tak 50 a tady tam má 63, takže je určitě lepší. No. A krabičku to má docela hezkou. Vlastně lepší než tamta. Zase manuály. Si povinný, ale. A tady máme taky ty kuličky. Minule. Zásobník. A teda zbraň už. Takže. Tak to vypadá. Čekám to točíš. Ty to tam je. Tak, jo. Má to jako více železa, než to kovu. No, že kovu, no. To zabezpečení. No. A jinak oboje jsou na 0,20 gramů. Jo, teď můžeme třeba porovnat někdy věci zatím. Jo, nevím, jestli jste viděli první part, tak se ho rozhodně puste. Máme tam, že tam budeme i tady ty dvě zbraně takhle testovat. Dvě zbraně. Tady tyto dvě zbraně budeme testovat. No, tady máme tu zitku, tady máme toto. Jde vidět, že ona je i hodně větší. Že je větší tam ta, jak se jmenuje, ta 1911. Ale tady ta se mi zdá, že je trošku, jako je tady nějaký ten kov, jo, jak vidíte. A tady toho je tady rozhodně více toho kovu, takže toto je rozhodně lepší. A já tady tato váží 563 gramů. A tady toto váží 365 gramů. Takže to je docela dobré. Takže to jsou teda ty airsoftky, ještě něco zatím zbalím a něco tomu řeknu. Budeme teda obě dvě testovat. Budeme dělat taky testy různé, že třeba kam daleko dostřelí, z kolika metrů to má přesnost větší a tak dále. Jo, takže tady to máme, tak zbalené. Jo a tady toto má hop up, tady toto hop up nemá. Jestli to nevíte, co to je, tak se vlastně někam zeptat do Airsoft shopu. Já to taky nevím totiž, takže to je trošku jedno. Ale říkal mi, že Já to taky nevím. bez tady do hop-upu to je lepší, než to má bez hop-up. Tady ten má hop-up. Jo, takže tady máme ty zbraně teda, ale. No, takže to by bylo asi tady, co jsi říkal? To je konec. To je konec toho druhého partu, jak říkal. A jinak ještě nějaké info, že pojedeme na Airsoft tábor. Doufám. No já možná nevím. A on jako nemá ještě žádnou zbraň. Jsem uvažoval, že bych mu jako dal, že? Nebo já si koupím. Já si koupím jako třeba, no. Tady 5 kg, to je v pohodě. A teda to bude potom to video konec. Takže zatím, jo a tam bychom točili ty videa a potom ještě budeme točit i třeba, můžeme jít kolem večera něco natočit, ne? Jo. A to až za týden, nebo 30. nebo nevím kdy. Takže jo, zatím to je